vaše manželství bude stejně netradiční, aby přežilo nástrahy moderní doby, jako staromódní, aby mohlo ve vašich srdcích trvat navždy. Nepůjde v něm o to, mít někoho, s kým můžete žít, ale někoho, bez něhož žít nelze. Někdy se prostě jen zastavit, vzít partnera za ruce a říct mu všechno, co už dlouho chceme. Můžu říct, že co si za těch 5,5 let dokázala, jsem já nedokázala za pomalých 20 let, co se s Lukim známe. Je to něco neuvěřitelného a patří ti z celého moje srdce velké díky, protože si ho posunula neskutečným způsobem. Já bych vám chtěla říct, že zamilovat se je snadné a milovat je božské. Nezapomeňte se milovat, protože bez toho to nejde. Pro televizi Prima Zdeněk Ivánek.